Jakože for real? Už je zase tma? Kdyby vás zajímalo, proč začínáme zase takhle pozdě, tak dneska je to úplně z jednoho prostého důvodu. Protože stříhání včerejších dílů z těch dvou kamer, který jsem zapínal jako idiot po každý jinak a synchronizovat to, byl fakt neskutečný pain. Takže přesně proto. Určitě to znáte, když máte nějakýho kamaráda, který má úplně stejný vkus na filmy. A když vám něco řekne, tak to prostě sedí. Pak máte druhýho a s tím máte úplně to samý. Ale pak se stane taková ta situace, kdy ty lidi, kdy tyhle ty dva kamarádi mají na jeden film úplně opačný názor. A to je dneska, takže já jdu dneska zjistit, proč Justice League je dobrý nebo špatný a pak si o tom něco řekneme. Ale než se dostaneme k té recenzi toho filmu, tak přesně to znamená, co chci ukázat. Pokud někdo má úplně stejný názor jako vy, tak se časem může stát, že ty názory začnou alternovat. A to znamená pro vás, že ne vždycky můžete věřit všem a všechno a pořád. Protože jejich názory, mindset, vlastně rozpohně a tak dále se vždycky může uhnout na nějakou stranu, je to úplně jedno kam. Může se změnit, můžou potkat něco jiného, někoho jiného a názory kvůli tomu může změnit. Tím pádem nikdy nemůžete slepě důvěřovat vlastně někomu. To je smutný. Ale to tak, no. Kamarádi, dejte mi chviličku, já se budu muset nějakým způsobem zprocesovat, jak se vlastně o tom filmu chci vyjádřit, protože to bude asi složitější, než jsem čekal. Takže za chviličku. OK, pojďme k té recenzi, ale řeknu vám, vůbec se mi do toho nechce. Takže otázkou zůstává, jak začít, protože to bylo zlý. A tím zlý, nemyslím zlý jako nekoukatelný. Podle mě to bylo takový hrozně nějaký. Ta věc prostě podle mě úplně nefungovala. A můžu vám říct, že jednu chviličku jsem se tak nějak jako přistihnu, že se tam snažím pomalu usnout, než abych se koukal na ten film, takže tam musel být něco fakt špatný. Bylo to podle mě dlouhý tak 2 hodiny. Popravdě nemám úplně odhad, ale to proč to říkám, je protože já jsem tam potom jako už si začal číst i recenze mezi tím a prostě nevím, ta věc je taková zvláštní. Taková nemastná, neslaná Avengers, mi přišli dost divný, byly hrozně moc akční, bylo tam toho moc, ale prostě nějakým způsobem ta chemie mezi těma hercema tak nějak jakž takž fungovala. Ale co mi přišlo v té Legii spravedlnosti prostě takový zvláštní, tak mně přijde, že ty lidi tam úplně nefungujou. No víceméně většina ani těch solo filmů o tady těch hrdinech mě moc jako neučarovala. Na to, když jsou tady všichni takhle pohromadě a je to zvláštní. Wonder Woman je prostě kus ženský, co si budeme povídat a na tu se kouká prostě dobře, ale bohužel jako jedna hezká ženská nezachrání celý film, no to jako bohužel už ta doba není a těch hezkých ženských je fakt hromada všude teďko, takže to tak jako neklapne. Jako je vidět, že ten film je prostě drahej, ten film je prostě obrovský. Je vidět, že tam prostě ty prachy zahučely těch efektů, digitálních technik a prostě všeho, tam úplně hrozně moc, ale ten film není nikde. Jako prostě problém je, že dneska pokud máte prachy a máte lidi, tak jste schopni udělat prostě opravdu pompézní film, který bude brutální, budou tam mega obrázky a tak dál. A to je podle mě Liga spravedlnosti a tam to dojelo na to, že ten film jako celek nefunguje. Je mi to smutný to říct, ale bohužel je to tak, no. Víte, že komiksový filmy mám hrozně rád a tenhle ten mi úplně tolik nesednul, no. Byl opravdu hrozně pomalej, hrozně táhlej a vlastně když to skončilo, tak jsem ani neměl radost, že prostě ty hrdinové něco vyhráli, což se mi stává málo kdy a vždycky jsem jako pumplej, že no, nějakým způsobem jej, konečně prostě dali to, jsou to frajeři a tady když to skončilo, tak si říkáte, kam půjdu na jídlo. To jsou moje takový asi jako hlavní pocity, muzika byla prostě fajn, ty věci jako, kdybychom je rozgranulovali, tak asi fungují sami o sobě, jako celek je to prostě zvláštní. No, tak asi tak. No. Já doufám, že jsem to shrnul tak nějak jako OK-ish, aby to nikoho neurazilo, ale řekl vám to můj názor, protože jak vidíte, tak je docela smutnej.
A my se ještě vrhneme na to téma, který jsme si tady už nakousli, a to, že prostě i když s někým souhlasíte na 100%, tak je potřeba se průběhem času nějakým způsobem ověřovat, jestli to ještě vůbec sedí. Takže jo, stay tuned. Tak a teď se dostáváme k tomu poslednímu, co jsme si dneska chtěli říct. A to jenom si trošičku vysvětlit tu myšlenku, že i když někomu věříte nebo něčemu, to je vlastně úplně jedno, ať je to myšlenka, ať je to člověk, ať je to nějaký myšlenkový směr nebo cokoliv jiného, tak dost pravděpodobně se dostanete minimálně jednou za život do takové pozice, že zjistíte, že to, co vás bavilo, nebo ten člověk, který měl názory stejný jako vy, a vy jste mohli se vším souhlasit, tak prostě najednou zjistíte, že jste se jako každý dali na tu jinou cestu a najednou už zjistíte, že to prostě není tak jako průchozí. Ale proč to teda říkám? Podle mě největší problém je často v tom, že hromada lidí tak se něčeho chytnou, nějaký myšlenky, nějaký skupiny lidí třeba nebo tak dál, a nějakým způsobem zjistí, jo, to je ono, to jsem prostě hledal, to chci. A je hrozně happy, že je v té skupině, která ho prostě baví, má stejný názory a tak dál. A dost často průběhem několika let třeba, tak se stává to, že najednou ten člověk zjistí, že vlastně jako vůbec neví třeba, co si s těma lidma už ani říct. Nebo nějaký třeba myšlenkový směr, tak dost často zjistíte, že po třeba 5 letech, 10 letech byl schopen vykrystalizovat tak, že najednou zjišťujete, že ta aktuální podoba nebo ta forma prezentace už se vám nelíbí. A podle mě tohle je hrozně důležitý si uvědomit, že nic není vlastně statickýho, nic není stálý a všechno se nějakým způsobem mění. Tohle to můžete často pozorovat už jenom u toho, když sledujete někoho, kdo vydává třeba vlogy, tak nebo jakýkoliv jiný obsah, tak třeba po roce, dvou, třech vás ten člověk přestává bavit, protože vy jste třeba vyrostli, on změnil prostě nějakým způsobem spektrum, kam ten svůj obsah posílá nebo na jakou cílovku cílí. A prostě to je podle mě absolutně normální a přirozený, protože žádný dva lidi tak se nevyvíjí úplně stejně. I kdyby se vyvíjeli stejně fyzicky, tak minimálně myšlenkově dost často dojdou prostě každý úplně někam jinam. A ač měli úplně starting point třeba stejný, tak prostě o tom je život. Život je přesně o těch volbách, život je o těch možnostech, život je o těch situacích, které se můžou zdát občas jako totální setup prostě od nějakého úplně největšího trola, protože kolikrát to, co se vám stane v životě, tak vás naprosto překvapí tím, jak zvláštní situace jsou schopný vznikat. Podle mě ideální je tvrdit, že máte vždycky takovej názor, ale být otevřený vlastně všem možným jiným názorům, protože to, co se vám mohlo před několika lety zdát jako totální blbost, tak vy třeba můžete shledat, že je opravdu zajímavá věc. A já musím říct, že osobně za posledních 10 let jsem změnil hromadu názorů, hromadu stanovisk a už jenom třeba můj životní styl, který prostě za posledních 10 let tak prošel totální přeměnou. Z člověka, který nejlépe, nejradši seděl doma u počítače, kecal po Ventrilu nebo TeamSpeaku a hrál nějaký hry a ven prostě nechtěl, v člověka, který potřebuje prostě hromadu aktivity, natáčí videa na YouTube, cvičí, jezdí na prkně a chová mravence a prostě dělá hrozně moc divných věcí. Takže kamarádi, tohle to je vlastně všechno, co jsem vám chtěl říct. Já doufám, že vás dnešní díl bavil, pokud jo, tak mi tam klikněte like, napište komentář o tom, co se vám nelíbilo nebo s čím nesouhlasíte, a pokud mě nesledujete, tak se tam klikněte na subscribe a uděláte mi tím radost a vám neuteče jediný díl, když to vychází každý den, takže ono je to pak jako dost složitý. Nic kamarádi, vy se mějte krásně, uvidíme se zítra. Čus!